Takže zdarec lidi, vítám vás tady u dalšího videa ze série Desítky v kostce a tentokrát se podíváme na objekta 907. Už nám moc těch tanků vlastně nezbývá, protože tam zbývají tři ruský metka a jedno poslední odměnový metko, což je Karo. A Karo, vzhledem k tomu, že to je takový mi miláček, jak asi víte i z těch replů, tak se ho necháme nakonec. Takže se prokneme na ty tři ruský metka, což bude 907, 62 a T-22. Všechny ty tanky budou mít jednu společnou vlastnost, a to tu, že společně se 140 dávají pouze za 320 single shot dělem, což je odlišuje od všech ostatních desítkových tanků, protože jediný další tank na desítce, co má 320 alfu, je TVPO a to má zásobník. Takže je potřeba s tímhletím počítat. 907, jdu si možná odběhne hned na začátek, no ono takhle, i ta 22 je dost specifická, protože tohle jsou tanky, ke kterým většina hráčů se není schopná dostat. Takže hodně můžete na toto video koukat nejenom z toho, jaký to je, když ty tanky hrajete vy, ale jaký je to hrát proti nim. Když začneme pancířem, tak 907 má bohužel velmi nekonzistentní a velmi náhodný pancíř, což já vnímám jako obecně velký negativum toho stroje, ať už když ho hrajete vy, anebo když hrajete proti němu. To z toho důvodu, že když se na ten tank podíváte vizuálně, tak jak jste zvyklí skoro u každého stroje, tohleto celý by prostě měl být weak spot, logicky, celá vana. Jenže ten tank má podvozek, nebo prostě ten trup, jako loď, v podstatě, je to takový lodní tvar. A to znamená, že celá tady tato oblast, tady tyhle ty kraje ty vany, tady to je samozřejmě vidět líp, tak všechno tohleto je no damage zóna, kde vy netrefíte ten podvozek. To znamená, že hrozně moc hráčů dokáže odcinkat ty rány, protože tohle to neví. To je věc, která je absolutně neintuitivní. A pokud se nepodíváte na nějaký takovýhle video, nebo sami nepůjdete na TanksGG, tak tohle to nezjistíte. To stejný platí pro ten vrchní plát. Ono na vrchním plátu je 110 mm, ale je tak zajímavě jako zakulacený a natočený, že se to možná bude líp vidět na tomhletom vizuálním modelu, kde stačí jenom trošku úhel, stačí, abyste stříleli třeba, já nevím, prostě takhle. A hnedka tady máme, když to dám takhle trošku pryč, hned tady máme prostě 400 efektivku. Samozřejmě zase ten blížší plát je pro vás lepší. Problém toho je ten, že ten tank má velmi dobrou pohyblivost a otáčení, to znamená, když ten hráč, který ho hraje dobrý, a takových je samozřejmě, nechci říct většina, ale jich hodně, tak se vám bude různě mrcasit s tím tankem, jezdí dopředu, dozadu a pro vás je velmi těžký najít nějaký spolehlivý místo, kam ten tank probíjí. Navíc ještě, když se podíváme na to, jak se nám změní ty zóny proti heatu, tak ani proti heatu, samozřejmě logicky ten heat má dobrou penetraci, ani proti heatu tady nejsou prostě místa, kde to probijete všude. Tady je prostě z nějakého záhadného důvodu tenhle ten pruh a ten pruh je na místě, kam logicky byste mohli klidně střílet, kde je prostě 400 efektivka, je tady prostě 190 mm naklopených. Proč tomu tak je, netuším, ale prostě to tak je. Je to vlastně na tom jakoby předělu. Na tom předělu mezi vrchním a spodním plátem. Takže bacha na to, tady 907 v podstatě neprobijete skoro ničím, což je prostě nesmysl. No, to je teda pancíř podvozku, který je velmi, velmi záludný a asi se jako dokáže představit, kam zhruba střílet, ale když si dáme to APCR, tak vidíte, že tý zelený tam za stolik není. Je nutný počítat s tím, že ten tank je metko, velmi dobře se hejbe a celkově ten pancíř dokáže dost podržet. Což je taky jeden z důvodů, proč je to jedno z mála medek, který se používají v kompetitivní klanové hře. Samozřejmě, že VG se nám zatím přiklání k tomu modelu, teďka je to vidět i v tom modu nápor, kde 7v7 režimy i turnaje 7v7 jsou bez odměnových tanků, takže se 907 sem nezahráte, ale do OFEK nebo do CVček je to samozřejmě stále velmi společně s CSkem vlastně jediná možná volba nějakého medka. A samozřejmě, tam se dostáváme ke klasickému problému odměnových tanků, že chcete hrát ten tank v CVčkách, ale k tomu, abyste jeho mohli hrát v CVčkách, si ho nejdřív v CVčkách musíte vězit, jenže tam vás nikdo nebude chtít, protože ho ještě nemáte, ale to je zase na jiný video, nebo na jinou pohádku. A co se týče pancíře věže, tak tady kolem děla jsou nějaký trošku lepší hodnoty, ale obecně víte, že ta věž je dost dobrá, jenže naštěstí aspoň že tak, když jdete proti němu, máte na ty kopulky. Tady podle toho modelu vidíte, že střílíte do té levý z vašeho pohledu, stojíte proti tomu tanku. Tady je zase hromada míst, kde to nemusí projít a vidíte, že ta část není tak velká. Nad dělo to prochází, tady je pouze 40 mm, takže je to i overmatch pro některý děla, ne teda pro D7, ale kdyby jsme tady dali třeba 121, tak vidíte, že 121 dokáže overmatchnout 907 na celý věži, takže tohle je docela dobrý vědět a dávat si bacha na děla s velkou ráží. Tolik asi k pancíři a my se podíváme na staty. Já bych tady rád to... Tak, super, tam štvalo.
Takže, ten tank se vyznačuje tím, že má, teď se ho pojďme porovnat se 140, a to je asi takový nejbližší stroj z Tech 3, který dává smysl. A ten tank má o něco málo lepší DPM, o desetinu lepší reload, takže nějakých 5, 4, 8 i 4, 7 reload, který na to můžete udělat. Ale má jeden velký problém, a to je přesnost, která je jenom o setinu, to je v celku fuk. Každopádně on má špatný disperze, to dělo se daleko, daleko víc rozměřuje a popravdě je docela frustrující s tou 97 hrát, takže bacha na to. A 45 ammo kapacity stojí za zmínku, u některých dalších her můžete mít s nábojema problém, to spíš stejnej, má to lepší motor, takže ta akcelerace toho tanku je lepší, tím pádem i líp jezdí na tom někým terénu. O něco horší odpory terénu a pozor, proti 140 se má velkou nevýhodu a to je 5 stupňů deprese místo 7 a je to docela frustrující faktor někdy, ta 140 je daleko, daleko příjemnější v tomhle tom. O 100 víc HPček, to potěší a o něco o procento lepší kamo. Takže ta 97 vlastně z toho nevychází jako nějak extrémně dobře z toho srovnání, víte, že něco je trošku zelený, něco je hodně červený. Ale má ten pancíř, který prostě vás dokáže častokrát podržet, hlavně když dáte nějaký tupej push a někoho jedete na něj rovně a on prostě trošku se mu zamrcasíte a od vás nemusí probít. Takže v tomhle tom ta 97 je fajn. A když se podíváme do hry na nějaký věci ohledně vybavení, tak já tam mám dva setupy, já jsem ten tank markoval, bohužel proto jsem vám neukázal tu tabulku, že v tabulce ho nemám. Já jsem tady na tomhle účtu zkoušel 907 marknout bez goldu, takže tyhle ty staty jsou full APCR, bez jediného hitu. A jak vidíte, tak samozřejmě hodně jsem si pomáhal asystém, za 269 bitev to je marknutý, tady to máte. A takže rozhodně ten stroj je jako solidní, asi bych s hitama měl třeba o 200 damage víc, protože někdy jsem měl problém samozřejmě s tím, že jsem potkal nějaký Aikilo nebo Mauze, jak jsem je nemohl párat, ale obecně ta 907 se dá jako v celku v pohodě hrát bez goldu, což není vůbec nějak relevantní, protože proč byste ho sakra hrál bez goldu ten tank. Takže proto jsem vám neukázal tabulku a moje dva setupy jsou tyhle ty. Asi jsem, nebo volil jsem tehdy klasiku, samozřejmě tady se dají dát HPčka, dá se tady dát turbo, to jsou oba dva setupy, které jako určitě jdou použít. Já jsem tam dal ventu, abych boostnul ten reload 4.98, takže bez bonových věcí 4.98 reload je fajn. Máme díky tomu v tomto standardním setupu 477 dohled. A druhý můj setup je spotovací, a to vzhledem k tomu, že ten tank má dost dobrý kamo, který ještě boostnutý jedním polenákem, který vám ukážu. Já jsem předtím hrál bez TVS a s bonovou ventou, ale samozřejmě tenhle ten setup je v pohodě. Bez toho stabíku se ten tank hrát dá. Je to nepříjemný, je to otravný, ale dá se to hrát i takhle. Samozřejmě, pokud vás to vyloženě štve, tak místo CVS můžete dát stabík a dát optiku do slotu. Když to přehodíme, tak se můžeme podívat, kolik to udělá rozdílu. Z 511 je 518, to už je takový jako prašťák uhoď. Já radši si myslím, že to ty procenta jsou lepší. A takže tolik asi k setupu, tohle jsou moje volby, opět dají se vymyslet jiný a nebude to asi nutně špatně. Polňáky jsem hrál tyhlety, modul na ammo, protože ten tank docela ammo dostával. Tady jsem nechtěl zhoršovat ty disperze za jízdy a přemýšlím, jestli už tam těch 0,2, 0,33 není jedno. Obecně to dělo prostě není moc dobrý a nehraje se s ním příjemně, to je největší problém toho stroje pro mě. Tady reálně můžeme se podívat na TextGG, kolik tenhle ten polňák udělá rozdílu. Takže to je tohleto. Tak, takhle. A to je tohleto. A 0,35. No, ty 0,12 disperse se ani nezmění. Ty 3% jsou příliš málo. Ani z toho nebude 0,11. Takže tady jsem neděl nic. Možná můžete tam dát tohleto. To asi jedno, tak lidi můžeme dát lepší výhled. Tady jsem teda preferoval kamo, místo couvání samozřejmě už se dostáváme na tu hraniční hodnotu těch 18 km hodině s tím couváním, ale zase na druhou stranu na některých otevřených mapách 31% kamufláže je jako fakt dost dobrý na metku, takže tady je to na vás, nemusíte dávat nic, asi bych to kamo nenerfoval tomu tanku za cenu couvání, to si myslím se nevyplatí, těch 5% rychlost opravdu podvozku se dá přežít. Tady vzhledem k tomu, že to zase tak moc nepoznáte, 1.85 versus 1.74, to se dá a 80 HPček navíc se hodí, může vás to párkrát zachránit. No a tady jsem zvolil dohled a disperze místo výkonu motoru, ty ramovací věci jsou v celku jedno. A takže, protože neramujete vy a většinou uhnete, když někdo ramuje vás. Takže tady je jenom ten výkon motoru,
nejsem úplně fanda nerfování toho dohledu, protože potom máte jenom 460 a to vám, to, že dáte tohleto druhý, dáte rychlejší motor, tak máte 30 metrů dohledu minus, to je fakt hodně, takže to bych nedělal. Tak, dobrý, tolik asi k 27, pojďme si zahrát zase ty naše dvě hry. Asi tím, že ten tank se dá získat jenom v kampani dvakrát ročně, vám o něm nemusím nutně nějak víc vyprávět, jako jestli se vyplatí nebo nevyplatí. Můj tip, nebo můj jako, moje predikce je taková, že v té zimní kampani opět bude Chieftain. A samozřejmě, že pro ty z vás, co ještě Chieftaina nemají, tak je jasný, že vy si budete pro Chieftaina. A co se týče toho zbytku, tak pravděpodobně 907 už máte. Je to asi druhý pick odměnovýho tanku právě kvůli tomu kladovému hraní. Popravdě na random, já tady ten stroj úplně jako, úplně ho nemusím, no. Tak, zkusíme to zahrát tady vpravo, může to teda znamenat, že ta bitva bude dosti rychlá. Ale zkusíme zahrát na toho jejich lighta, jsme na randomu, takže ten jejich light úplně v pohodě může to tady semka. Není to zase tak pravděpodobný, že by nutně na to naši stranu, nebo může být třeba AFK, jako ten náš, to je taky vždycky možný, že jo. Takže jenom jak jsem říkal předtím, myslím si, že tenhle ten stroj na random není nějaký zvlášť velký potěšení tím, že VGčko velmi správně, a já s tím souhlasím, ustupuje od toho, že odměnový tanky se dají používat v nějakých kompetitivních režimech, jako jsou rankedy nebo teďka ten nápor, tak vlastně ho zase tak dobře nevyužijete, krom právě té klanové hry. Takže pak už je to hodně na vás. Jestli vám to za to stojí. Tak, tady to vidíte, že to dělo není nějak jako extrémně úžasný. A jak jsem říkal, tahle bitva může skončit velmi rychle, pokud tady potkám lighta, který mě přespotuje. Což se stát může. Takže na to si budu se dávat pozor, ale 105, lidi. Kdyby to byla manta, tak sem asi nejedu. Ale tím, že je to 105, tak si troufnu. Takže tady máme leoparda. Nikdo? Ten mouse? Nevidí se? Ne? Se bojím vystřelit popravdě, hele, protože to, já nevím, no, aj. Můžeme tady zatím hrát spotting nějaký. Bohužel tamhle ty naši homies vzadu. Opět demonstruju tady sílu toho CVSka. Samozřejmě tohle je trošku jako frustrující, pokud vy ty tanky spotujete a nikdo je nestřílí, ale ono se to snad časem zlepší. Musím tak jednou být trpělivý, že jo? To spomůže. Mají 105 tamhle, takže víme, kde je jejich light. Třeba trošku čekám, jestli to naše artiny by třeba mohly. 206, lepší 206 než drátem do oka. Super. No a jinak takhle velmi jednoduše jste schopný udělat ten assist. Další. Tak a tady je to fáve, já jsem si uskal před tím fávem, to je teďka můj cíl. No moje chyba. Moje chyba, chtěl jsem ještě zabít toho lighta, nevšiml jsem si toho včas. A tímhletím. Ta bitva nám končí, pro mě. Takže dáme střih. A uděláme bitvu druhou. Jak tahle ta skončila? Moje blbost, já jsem si myslel, že ten light si na to netroufne, ale byl jsem málo obezřetný. Takže dáme střih a uvidíme se v další hře. Tak musím říct, že jsem rád, že jsem v té minulé bitvě nezůstal, protože to byla 15-minutová remíza. A doufejme, že tahle ta hra bude trošku lepší. Popravdě nedivím se, že hnedka ta první byla špatná, byla to dost riskantní play a asi by to bylo lepší dát tu druhou hru a potom to video ukončit, ale tak jo, je to moje blbost. Tady samozřejmě taky můžu zkusit spotting, ale už jsme ten se tam hráli v té minulý, takže budeme hrát teďka ten normální. No jsem to na kopec, jsou dvě artiny. 260, 705, no. Hratelný to asi je na tom hillu. Myslím si, špatně. Možná jsem dostal úplně dobrý spawn. A
co bych vám ty 974 přemýšlím, co ten tank jako, on tím, že prostě jde získat specifickým způsobem, protože ten stroj, on není zase tak dobrý. A reálně jediný, proč ho jako všichni chtějí, je to, že má ten troll pancíř, a díky tomu, že má ten troll pancíř, tak se dá vzít do kladového hraní na nějaký stupidní pošek, kde vezmete 4907, střílíte je z dálky, ty 907 dělají tohleto, takhle se hejbají, takhle prostě pořád tohleto, a tím, že to dělají, tak odcinkají nesmysly, který jiný tank neodcinká. Právě proto, i přesto, že na random si myslím, že 140 je lepší tank, tak 140 v klanovém hraní je absolutně jako nedostatečná náhrada, i přesto, že ty tanky jsou velmi podobný navzájem. A je to nedostatečná náhrada právě kvůli tomu, že vůbec nemá tenhle ten náhodný faktor. 140, když se rozjede rovně, tak se taky prostě rozpadne. Každý ji probije jakkoliv. Zatímco u 907 tohle to neplatí a to je ten důvod, proč ji lidi berou do klanového hraní. Krom toho, kdyby ten pancíř neměl, tak ten stroj není nějak zajímavý. Nenabízí vlastně nic, co by ho odlišovalo krom toho pancíře. A zase, ještě jednou tu zmiňuji, ten pancíř není určitě spolehlivý, takže když víte, že se nějak postavíte, že vás prostě neprobijou nebo že to budou mít těžký. Ne, ta věž reálně není zas tak silná, je silná hlavně v té spodní části kolem děla. Máte kopulky, máte ten overmatch proti heavinám a teda a teda. Prostě jednoduše, tady je sice má krom toho pancíře nenabízí nic extra. Tak, tady můžem zkusit reverse side scrape. Samozřejmě, že by to chtělo, aby moji homies hráli za mnou. Což se snad děje, doufám. Reverse side scraping s 97 dáte mě jde, určitě se vyplatí víc než normální, ale samozřejmě jako jsou to heaviny proti mně. Mám pořád tu věž, která není moc silná, teda, takže je potřeba s tím počítat. A jinak ta druhá rána, kterou jsem tam dal, tak to je právě, jste viděli v praxi, proč je někdy dobrý vozit heaty, tady jste to viděli taktéž. Pouze s APCRkama si tyhle ty fighty nemůžete úplně dovolit a když jsem to tehdy markoval, tak by si možná ani netroufl hrát tuhle tu pozici, kdy je jenom APCRka, asi bych ani nehrál. Takže tady se na tohle to jako dokáže, ty kopulky jsou určitě menší než u 140, takže nějaká výhoda tady v takovýchto soubojích tu je, ale určitě není nějak extrémní. Vzor mě trefil teďka APCRkem, podobně mě teďka APCRkem vedle toho děla, tak jak jsme si ukazovali na tom tady z GG. No a my teda teďka jakoby vyhráváme kopec, ale mám jenom 5 stupňů deprese, mám weak spoty na věži, což jsou faktory, které mě dost limitujou v tomhle tom souboji. Samozřejmě CC5 je fakt neprobitelný tank pro mě do věže. Takže já teďka musím přemýšlet, co chci dělat. Úplně dolů za tím účkem se mi nechce. Vzor už odjel logicky, protože pochopil, že oni tu pozici, to proč ten vzor odjíždí, jde o to, že oni tu pozici nakonec prostě prohrajou. Ono to chvíli potrvá, my je budeme cinkat, ale máme, chtěl jsem říct dvě artiny, ale máme pouze jednu artinu. Vzhledem k tomu, že jejich tým nemá ani jeden kill, tak se nám ten týpek musel utopit, když jsem si toho nevšiml. Což je taky docela zajímavá věc, která stojí za zmínku. Takže jednou artinou to bude trvat trošku díl, pokud tady máme to AMX, on využívá tu novou pozičku. Počkáme si, jestli to prošlo, nevím, netuším kam. Jsem se rozsvítil. Au. 610 od vzora, ty krásko. To je bohužel solidní nálož, no. A tady je to krásně vidět. 140 by na toho foka sklopila a mohla by mu dávat rány. Já nemůžu. Musím si prostě najít hrozně složité zase nějakou pozičku. Bohužel to netrefilo. Letí to úplně jinam teďka, třeba ta rána jste viděli. A už jen trefila Artina, tak možná budeme mít první video, kde prodám obě dvě ty hry. Ha, nakonec tam nějak zalítla ta Natashota, ale úplně na náhodu. A možná teda to, že se nám jeden ten houskař utopil, vůbec nepomáhá, protože teďka to potrvá dvojnásobně dlouhou dobu. Tohleto, kdyby tam padalo jako dvakrát po sobě, tak to bude daleko jednodušší. A já už jsem na ránu. A vzor mi dopnul. No! Popravdě ani mě nemyslí, že obě dvě ty bitvy byly špatný.
protože to tak nějak ilustruje moje zážitky s Turecí sedmou. Já bych ji nějak extra prostě nedoporučil. Ten tank je dobrý, podle mě dvě neúplně ideální mapy. Ten tank je dobrý spíš víc na blízko, když můžete někoho trackovat a podobně. Nevím, jestli vám nějaký komentovaný záznam s tím tankem. Omlouvám se za to, že ten gameplay tady v tomhle videu byl špatný, ale problémem toho daily contentu a toho, že do toho ještě 8 hodin denně streamuju a mám nějaký reálný život, je ten, že já prostě nemám víc času na toto video udělat a nemám víc času ty bitvy nahrávat. Mohl bych vám vzít nějakou povedenou bitvu s TanksGG a teda s TanksGG z WotriPlace, ale tam je zase trošku problém v tom, že jsem tu bitvu nehrál. Já nemůžu vám moc vysvětlit, proč jsem někdy něco udělal a podobně. Takže máme dvě prodané hry z 907, jedna víc, druhá, no vlastně obě dvě byly asi stejně prodaný. A hodnocení moje toho tanku je takový, že pokud nechcete hrát klanově, tak se na ní vykašlete, nepotřebujete ten stroj. Jediný, kde ji prostě použijete, jsou 15v15 týmový režimy s odměnou a tankama. To je všechno. Výsledky téhle bitvy nemám, tady jsou výsledky tý minulý. Skončil Mouse a TPčko proti dvěma artám Grillovi a Ibixu, který má nulu, takže proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tak jo, omlouvám se teda za ten další gameplay tady v tom videu, ale snad mě to odpustíte. Mějte se krásně lidi a budu se vás těšit u dalšího videa. Zatím čus.